Dobrý den, jsou tady další letní zprávy z Hodonína. Jaké by to byly prázdniny bez pořádného tábora? Pobyt v přírodě bez rodičů, ale za to se spoustou her a kamarádů patří stále k nejoblíbenějším způsobům trávení volného času. Hodonínská unie sportu a turistiky organizuje už mnoho let tábory ve Vřesovicích. Klasické stany s dřevěnou podsadou, nástupy na oběd s ešusem, noční hlídky, táborová vlajka a hra, při které nechybí kostýmy. Takto tradiční tábor prožívají děti ve Vřesovicích na základně hodonínské organizace Unie sportu a turistiky. V romantickém prostředí pohoří Chřiby můžou děti na 2 týdny zapomenout na internet a mobily. Účastníci nepřijeli jen z Hodonína, mnozí z nich byli z Veselska nebo z Brna. O 39 malých táborníků se stará 15 dospělých, kteří pro ně připravili tradiční program, včetně nocování pod čirákem nebo stezky odvahy. Mně se tady líbí hlavně jako obědy, jsou moc dobré. Fakt, a i včera jsme měli, co jsme to měli? Prase s bramborama, pečený. Včera jsem měla narozeniny, popřáli mě, udělali mě hobla. Je s vedoucíma mega sranda. Účastníci všech táborů se museli zvlášť minulý týden vyrovnávat se stejným problémem a tím byla rekordní vedra. Recept je ve většině případů jednoduchý. Snažíme se, aby děti měly byly hodně v lese, kde traje stín, chodí se koupat, dodržujeme pitný režim. Unie sportu a turistiky organizuje tábory ve Vřesovicích už déle než 1/4 století. Obvykle stejně jako letos pořádá 4 turnusy a každý z nich trvá 2 týdny. Čeština, slovenština a chvílemi i francouzština byly o posledním červencovém víkendu slyšet v amfiteátru Hodonínských lázní. Na tamním pódiu se pod širým nebem představila 5 herců, kteří přivezli dymasovskou klasiku, avšak originálně pojatou. Herci Trnavského Túlavého divadla a Pardubického divadla do houslí představili v Hodonínských lázní adaptaci nejznámějšího díla, které napsal Alexandr Dima. 3 mušketýry ovšem nazvali jeden za všechny. 4 mušketýrů v jejich pojetí stvárnili 2 ženy. Jednou z nich byla hodonínská rodačka Hana Břešťanská. Herečka, kterou mohli ještě v loni vidět diváci v Městském divadle Zlín, je od loňského září členkou Národního divadla Brno. Rozdíl mezi Zlínem a Brnem, tak je to zase jiné divadlo, to znamená, má jiné zákonitosti a jiné úskalí, ale samozřejmě jsem ráda a jsem spokojená, ačkoliv na Zlín jsem nezanevřela, stále dohrávám a vlastně mám tam spoustu kamarádů a jsem moc ráda, že tam můžu působit pořád. A stran našeho zájezdového představení je to vlastně hrozně příjemné, že člověk nezahálí ani o prázdninách a že může dělat to, co ho baví, byť na trošku jiné platformě. Představení spojující nejen 2 odlišné jazyky, ale především 2 specifické divadelní poetiky a různý náhled na humor vzniklo jako letní aktivita herců přibližně před rokem. Letos v létě už má za sebou 20 repríz. Kromě kamenných divadel ho československá pětice uvádí v různých venkovních prostorách. V létě se to divadlo stěhuje trošku na ulicu, takže vlastně jsme vymysleli pouličné představení. Hledali jsme tému, která je dostatečně známa, Traja mušketieri, a která se dá dostatečně zničit na to, aby jsme k něj přistupili s naším vlastním autorským vkladom a napriek tomu zostane divákovi zrozumitelná. Divadelní představení Jeden za všechny je součástí pestré kulturní nabídky Hodonínských lázní, která zahrnuje například i módní přehlídky, besedy u cymbálu, dechovky či výstavy. Nejen návštěvníkům tohoto zařízení však většinou nabízí kousky místních ochotníků, ať už přímo z Hodonína nebo ze Záhoří. Volíme komedie, vůbec nějaký lehčí žánr, něco, čeho si člověk může vyčistit hlavu, trošku si odpočinout a trošičku přijít na jiné myšlenky. Když jsme v lázních, takže pohoda, relax a taky trošku zábava. Díky oblibě divadla se měl už letos v lázních konat také divadelní minifestival. Nakonec ho ale vystřídal festival věnovaný hudbě. Ten se uskuteční v týdnu od 3. do 8. srpna. Masarykovo muzeum v Hodoníně vždy k aktuální výstavě připravuje doprovodné akce. Platilo to i pro současnou prezentaci v zámečku, představující těžký život lidí na Haiti.
Život na Haiti je diametrálně odlišný od toho našeho. Dostatečně výmluvně o tom vypovídá už několik týdnů výstava Masarykova muzea Hodonín. To připravilo doprovodnou akci pro děti, aby se i ty seznámili s rozdíly životního stylu tam a tady. Pomohli k tomu stanoviště s úkoly při haitském odpolední. Nazvali jsme to haitská olympiáda, s tím, že to spočívá v činnostech, které musí haitské děti zvládat na denním pořádku, ať už je to pomoc v domácnosti, například s nošením vody v kbelicích na hlavách, anebo je to rybolov. Haitské děti ale nejen loví ryby nebo nosí vodu. Ve velkém například louskají burské oříšky. Jak se mohli děti v Hodoníně přesvědčit, i tak jednoduchá činnost může být náročná, pokud se ji snaží člověk dělat rychle. Totéž platí o mletí kávy, které skutečně patří ke každodenní činnosti domácností. Tam dělají fakt jako hodně silné kafe, tam dávají hodně velkou dávku do toho. Pro nás je to někdy až takový smrťák, co říkávají čeští vlastně dobrovolníci na Haiti. Takže oni namelou opravdu hodně a potom samozřejmě jsou i prodeje, protože ne každý si tu kávu vypěstuje, takže ji namele větší množství a pak ji prodává na místním trhu. Druhou polovinu programu obstarala přednáška. Ta byla určená spíše dospělým, ale srozumitelná i pro děti. Vyprávění se ujala sama autorka výstavy. Protože já sama jsem vlastně na Haiti strávila půl roku, tak ta přednáška bude ode mě, budu popisovat ten svůj život i svoje zážitky tam na Haiti. Opět šlo ale hlavně o děti, právě na ně přednášející často vzpomíná. V paměti jí utkvělo, jak samozřejmě a pokorně přijímají svůj úděl, který není lehký. Dokážou se i tak radovat ze života. To bylo jistě poučné, co říkáte. I vy se radujte ze života a nezapomeňte na další zprávy z Hodonína, které pro vás chystáme na pátek 31. července. Přeji vám krásný zbytek dne.